Dobré ráno, dámy a pánové, dneska jedu konečně zase domů, po třeba 3 týdnech. Já jsem udejchaný, jelikož jsem teďka zase trošku uspěchal a takzvaně odíkám rovnou na vlak, takže se vám pravděpodobně ozvu až doma. Ne, pojď ven. Pojď sem, ono to ví, že přijel, protože normálně úplně se může zblázit. Pojď, věsni pryč, dál. Dobré ránko. Čekej. Ne! Blázne! Klid. Čau. Blázne. Ty jsi unavená. Jsme si hráli třeba 3 hodky, už je vyřízená úplně. Lehni. No, šikovná, už mi povolí. Víc, spinkej, miminko, mah. Ahoj. Čau. Tak, čilu viděl. No, co je? Haj. Joj, no, už se to tady připravuje, ne? Spinkej, jejminko, spinkej. Už se to tady loudí takzvaně. A je bísťa, kde? Co je? Co chceš? Ne, pojď za mnou. Pojď za mnou. No. Jo, dobře, budeš ležet takhle. Jo, mám to chápat. Dobře. Pomůžu, no. Tak ale, tady sedím já. Tady sedím já, jo. Tady sedím já a tady sedíš ty, jo. Lehni. Amy, lehni. Ne. Lehni. No. Tak já jdu koukat na nějaké filmy, ještě pak se ozvu. Dáš mi? Dej. Tak, pojď, dej. Boj, otočka. Yeah. Jo, teď táhneš ty mě, jo. Zvedneš, no. No.